Finále prestižního turnaje je pro mladé hráče vrcholem jejich krátké hokejové kariéry. A i když za sebou měli 4 náročné dny plné zápasů, finálový duel nabídl strhující podívanou. Plzeňský kraj odskočil na 2-0, z dorážky se prosadil Ivan Popovič a pak se přesně trefil Ben Reisnecker. Trenéři Moravskoslezského kraje ale zůstávali v klidu. Jsme řekli, jsme tu od neděle se dřeme. Těch třetin tady byla spousta, my jsme je zvládli. Tak jestli prohrajeme 6-0 nebo 2-0, to už je jedno. A oni šli si pro to vítězství. A Moravskoslezský kraj zabral. Vzal to na sebe kapitán, na rozdíl jednoho gólu snížil Maximilián Mann. A jeho gól tým Moravskoslezského kraje neuvěřitelně nabil energii. Oba celky se potkali o den dříve ve skupině a i v tomhle duelu Moravskoslezský kraj úspěšně dotahoval Manko. Ze začátku to bylo trochu takové nervoznější, ale potom už dobrý. Po dvou třetinách jsme akorát snad vyvěřili, že to dokážeme, protože jsme jim to provedli už včera. A kluci dokázali prostě ohromnou vůli jít si za tím vítězstvím. Věděli, že to mají poslední 20 minut, prostě kdyby, jak se říká, měli sežrat ten puk, tak ho doslova sežrali. Vyrovnání pro Moravskoslezský kraj zařídil Přemysl Trnka, který zaskočil brankáře Makariuse tvrdou ránou od modré čáry. Oni dostali vítr do plachet, no, snížili na 2-1, to samé jako v tom prvním zápase. Tam trošku jsme je tahali za kratší konec, pak jsme dostali takovej smolnej nebo lacinější gól na 2-2. Obrat ve skóre přišel necelé 2 minuty před koncem třetí třetiny. Po špatné přihrávce za brankou se kotouč vynořil u Řeháka a ten ho posunul Dominiku Řípovi. Ten rozhodl. No strašně moc těžké, my jsme nevěděli, jak proti jim hrát, oni rychle přistupovali, ale nějak jsme se kousli a vyhráli jsme. Moravskoslezský kraj porazil ve finále ten plzeňský 3-2. Obhájil triumf z předchozí olympiády a oslavy mohli vypuknout naplno. Chyba, ale to samé bylo včera. My jsme dali náhodný gól na 2-1, rozcepal se soupeř a přitom do té doby prostě měl hru pod kontrolou. Dneska to samé. A vidíte to, takové zápasy a jedna chyba a jeden je smutný, druhý se raduje. Ale jsme tady jako výborný hokej, celý mančas od golmana až po obránce, až po útočníky a je to krutý, no, pro nás. I zápas o bronz nabídl velké drama a obrat. Královéhradecký kraj rovněž vedl 2-0, skorovali Pavelka a Brzák. Pak ale přišel důrazný proslov v liberecké kabině a do druhé třetiny vyjel jiný tým z Libereckého kraje. Tou hrou, co jsme hráli v první třetině, by to určitě skončilo takhle. Já jsem nesmírně hrdý na ten tým, že jsme opravdu udělali takovýhle úspěch a že ten zápas opravdu měl nakonec parametry a jak Hradecký kraj, který hráli kluci super, tak naši, že to takhle se zvedli z popela. Šejc a Bělohorský zařídili vyrovnání. Třetí třetina přinesla 2 góly, Královéhradecký kraj šel znovu do vedení po trefě Studnického. Nájezdy, které měly určit vítěze, vybojoval pro Liberecký kraj Šimon Bělohorský. V penaltovém rozstřelu královal brankář Libereckého kraje Sebastian Charvát. Soupeřům nepovolil ani jeden gól. Na druhé straně se naopak prosadili Šimon Šejc v první a Samuel Hrabčák v 5. sérii. Liberecký kraj vydřel vítězství 4-3 po nájezdech a patří mu bronz. No tak samozřejmě nervozita to je, já jsem se pomodlil, ačkoliv nejsem věřící, jak jsem se pomodlil a naštěstí to pro nás dopadlo teda dobře, Bůh tam nahoře je. Rozhodovali maličkosti, fakt opravdu kluci z Hradce měli nějaký super turnaj a my to měli takový nahoru dolů a jsem strašně šťastný, že to dopadlo. V kabině jsme si k tomu něco řekli, že by znova byla potřeba třeba zlepšit tu podporu, už jsme tahali ty nohy, ale naštěstí jsme našli v sobě tu už poslední špetku toho, ty síly.